Na jediném evropském trůnu sedí skutečný muž. A tím je Marie Terezie. Panovnice musí být diplomatická bez ohledu na věk. Česká televize pro vás připravuje pokračování výpravné minisérie Marie Terezie. To je ale výborné. Jsi nejstatečnější žena Evropy. V té třetí části závěrečný je hlavním tématem předávání moci té další generaci. Římská koruna ti sluší. Ale pro mě je tam asi nejsilnější skutečně to střetnutí těch dvou generací. Chcete můj vděk? Pochopení. Working with Walter was very fun, especially as my father, because we have the same age. Ze stárnout se tady pokouším každý den ráno za pomocí maskerského umění. Celý život jste naši matku podváděl a teď mi tady chcete kázat o křesťanských povinnostech. Já tvou matku miluji. Ursula Strauss is in Austria very well known actress. The relationship between Joseph and his mother wasn't an easy one. Pochop, že nemůžeš jít na všechno jenom silou. And of course it's about her end, about losing beloved ones and her leaving this life. Víš, že naše manželství bylo šťastné? Teď už ano. Je to příběh velké lásky, věrnosti, vzájemného pochopení a tolerance. Marie Terezie. Premiéra závěrečné části již brzy v České televizi.